hezky podívat na rozsvícení druhé svíce na našem společném adventní věnci, svíce betlémské, která by měla přinášet nebo symbolizovat betlémské jesličky a také na závěr dnešní bronzové neděle, protože zítra máme barborky. Věřím, že všichni vyrazíte si ustřihnout nějakou třešni do vázy a přeji všem, komu vykvete 24. aby přinesla štěstí do jejich domovů, do jejich rodině a dívkám, které jsou na očekávání, tak aby našli toho pravého, protože se říká, že komu, která ho ustřihne a rozkvete jí, tak že získá a ožení se, nebo vdá se, pardon. Takže dneska spolu rozsvítíme tu druhou svíci, rozsvítíme ji kříži, protože 4 svíčky značí kříž. Takže já vás poprosím. Počítáme to jako minule spolu všichni, takže 3, 2, 1, 30, takže jste všichni zvání. Takže krásný podvečer, užijte si zbytek bronzové neděle. Na viděnou.